Ahoj, vítejte na fdrive.cz u dlouhodobějšího testu reálné spotřeby a reálných nákladů plug-in hybridu Škoda Octavia RS iV. Ovšem nebude to tato Mamba Green, protože to není iV, nýbrž modrá Race Blue tamhle vzadu. Budu s ní jezdit 3 týdny a vyhodnotím reálnou zimní spotřebu tohoto plug-in hybridu a vy se můžete ptát na to, co vás zajímá. A můžete také napsat, jestli se vám více líbí Mamba Green, která je nyní pro řadu RS typická, nebo raději modrá, která je dobrá. Většina z vás jistě ví, jak poznat plug-in hybrid, ale kdo by to nevěděl, tak kromě plaketky iV vzadu to poznáte podle zásuvky na levém předním blatníku.